Dorazili jsme do bivaku města San Salvador de Jujuy. No a dostali jsme za úkol, protože jsme dostali americký a evropský peníze, abychom je vyměnili za argentinský, respektive bolivijský. Jak se nám to podaří, to vůbec nevím. Jdeme do banky. Je to takový trošku složitý úkol. Běž vyměnit peníze. Ono se to zdá jednoduchá věc, ale jsme tady ve městě poprvé. Neznáme kriminalitu. Nevíme v podstatě ani, jaký je kurz. No a hlavně neviděli jsme nic o žádném bankovním domě. Tak snad se nám to všechno podaří zvládnout. A máme, jak tak koukám, už hodně málo času. Tak první rada, že už asi blížíme k centru. Vypadá to, že tu banku najdeme a my ji vybereme. Where is the bank? A bank. You have to... Right side? Yes. Please, I have problem. Where is the bank? 50 metrů od nás ta bank. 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 Money. Change. Makro. Makro. Is this a bank? Si. No. Teď nevím, jestli nám dovolí to říct. Možnou formou záchrany by pro nás mohl být hotel. To vypadá dobře, tohle. No. Tak jsme si dali procházku a čekali jsme na to, až se tady směnárna v 17 hodin otevře. 17 hodin, a k tomu 4 minuty a... Zavřeno. Tak snad už teď ten člověk, který tam měl být na tu správnou hodinu, že přijde aspoň o chvilku později. No. Mañana. Jo, je otevřeno. Jdeme měnit money. 10 800 a nám dají 13, tak to se asi uší, jo, tak to bereme. Tak si představte, jsme v cestovní kanceláři a paní říká, že spousta turistů z Argentiny jezdí do Prahy, do České republiky, protože Praha je krásné město a my Češi jsme úžasní chlapi. Teda holky jsou taky pěkný, ale jste to funguje. Mám tu do peněz, úkol jsem splnil, jsem šťastný a jdeme do bivaku. Tak konec další kapitoly. Čau.